teď stichne, ne? Zahulíme, uvidíme. Já nevím, co do té malinovky dávají. Nevylej to. A nebo možná, jak se zbývá malinovka s tím jím. No, očividně jako dobrý, koupíme ještě jednu. S tou špínou na těch, na tý ruce, ta malinovka se zbývá. No, je to možný. To hodilo nějakou reakci. Je to dobrý, Domí? Je to dobrý?